Pozdraví Czech Republic. Já mám ráda moc. Czech Cumhuriyeti'ne sevgilerle sizleri çok seviyorum. Teďka co to bylo? Teďka přeložit. Přeložit teďka, co to bylo? Do češtiny. Češtiny? Co? Co jste říkala teďka? Je zvete? Co jste říkala? Turecky. Turecky? A teďka česky. Česky? Ale můj český špatný. No však. Já vím. Družbu vole, nečum vole, ty vole. A tak si tady žijem. A jak je v Turecku? Je pěkně v Turecku? Ano, pěkně. Pěkné moře, pěkně. Pěkné ženy. Všechno, ženy? Taky jo. Alanya pěkná. Alanya, jo. Já mám ráda Alanya. A jak tady bývá dlouho teplo? Teplo. Teplo? Kolika ty měsíc ještě? Kolik? 4. Tak teďka je září. Říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen, duben, květen, červen, červené, srpen, září. Ježišmarja, nerozumím. Nerozumím. Dobré, děkuju. Děkuji taky. Naschledanou. Naschledanou.